Tak přátelé, zdravím vás, já jenom krátce k těm takzvaným volbám. Já na politiku nevěřím, nevěřím na to, že mocní dávají dobrovolně, odevzdávají svou moc dobytku. To opravdu, to si může myslet velmi naivní člověk, že oni nechávají nás něčím rozhodovat. Z toho mají asi velkou legraci, že si to lidi opravdu myslí. Ale dobře, to nechme stranou. Já jsem někde zaregistroval takový názor ohledně výsledku těch voleb, že je dobře, že nezvítězili extremisti, protože ty extremisti se jako rozmělnili do těch více stran a vlastně nikdo jakoby neměl prostě žádný procenta. Že to je jako dobrý, jako no, že ty extremisti prostě se sami jakoby vyautovali prostě, jo. A teď já mám takový dotaz, jo, na tady ty lidi, co tohle říkají. Kdo je dneska extremista? Kdo to je? Jaká je definice v dnešní době je extremist, jo? Je extremista člověk, který nechce poslat dítě do školy, protože ho tam fyzicky, psychicky mučej, protože ho tam terorizujou, protože ho tam fyzicky likvidujou. Takový člověk je extremista, který nechce nechat píchnout jakousi tajuplnou substanci do vlastního těla nebo do těla vlastního dítěte. Takový člověk je extremista. Dneska. Extremista dneska je člověk, který odmítá nosit zednický respirátor třeba v autobuse. To je extremista. Abyte... Ten svět se dostal do tak šíleného extrému, že každý, kdo vybočuje z toho extrému, je extremista. Jinými slovy, všichni se stali blázny a normální člověk, který byl dřív normální, tak je nyní blázen, který se chová normálně. Který trošku uvažuje samostatně, třeba přemýšlí a tak. Tak to je extremista a blázen. A týká se to samozřejmě nejenom jakoby laický veřejnosti, obyčejných lidí, ale i prostě nějakých těch profesí lékařských a tak dále, když je skutečně neuvěřitelný, jak málo doktorů a sester a prostě lidí, kteří se v tom pohybují a vidí, co to je za nastupující režim. Tak jak prostě všichni stáhnou ocas a jenom teď prostě, aby se měli dobře, aby nějak prostě to zašmelej jako do autu, prostě dělají, že nic nevidějí a no, jako to je jenom takový zamyšlení ode mě, kdo je to vlastně extremista, nebo co to je extremismus dneska. Už mi to někdo jako definovat, co to je extremismus prostě. No. Já to nevím, já jsem asi teda taky extremista, no. Jako, a to je právě to, co oni chtějí, aby normální lidi byli v očích těch ovcí extremisti prostě. Když veřejně vystoupíte proti tomu šílenství, když to pojmenujete tak, jak to skutečně je, tak jste extremista. A dneska prostě, když ty nejseš doktor, nebo já nevím. Musíš být meteorolog na to, aby si mohl říct, že prší? To nemůžeš říct jen tak, že prší, to musíš být meteorolog, nebo vystudovaný na to. Nebo... No, takže... Držme si palečky v této extremistické době. Skutečně mi to připomíná tu povídku Edgara Allana Poe, kdy vlastně v tom blázinci, jak si se tajně chopili vlády ty blázni a zavřeli ty zřízence, prostě ty, kteří se o ně jakoby starali, tak ty jakoby se staly naopak blázny, jo, že se tam prostě vyměnili ty role. A už to přesně nepamatuju do detailu, je podle toho i film, ale to je přesně to, co se teď děje, jakoby, jo, že ta většina
se posunula do role těch bláznů. Nebo prostě do vyšinutých... To za její normální myšlení je myšlení vyšinutých lidí prostě. Já si nemůžu pomoct, prostě tak může přemýšlet ten vyšinutý člověk, že si vezme zednický respirátor já nevím, někam prostě do autobusu nebo nějaký místnosti, nebo jde prostě se podívat do divadla nebo do kina a má zednický respirátor. Chápete, že kdo jakoby, já nevím, kdo nosí, nebo před covidem, nebo prostě, co to je za zdravotní pomůcku, zednický respirátor? Jako to je, tak ten covid to je prach, nebo? To je prach, že to je proti prachu, že jo? To covid je asi prach, teda. A jako, že vás to ochrání před prachem, nebo co? Covid je prach? Já nevím, prostě jsem debil, no, asi tomu nerozumím, prostě, že... Tak budeme nosit všichni ty svářické masky, ty kukly. To je ještě lepší ochranu, ne? To i přesto můžete, to máte jako UV brejle, že jo, sluneční brejle, tak to máte dva v jednom. Nosit všichni ty svářické masky do autobusu nebo do metra. Proč ne? Přátelé, tady žít opravdu je už pro mě je to utrpení, jako já každý den... Že jsem tak nějak odřízlej trošku od toho šílenství, ale jako extrémista, tyjo. Extrémní strany nezvítězily, takže ty extrémní strany jsou ty strany, které byly proti těm rouškám, proti tomu, proti těm lockdownům. A vůbec, když si myslíte, že to jsou ty takzvané svobodné volby, jo, tak jak je možný, že skoro v každý zemi na světě, no asi v každý téměř, možná v těch, kterých jsou hodně, hodně zaostalí, tak to tak není, ale v 99% je vždycky ta hlavní, ta vláda, ta, která vládne prostě, tak vždycky zavádí ty covidové pravidla, prostě ty covidové restrikce, ty bláznivé prostě věci, které jsou úplně šáhlý, ty takzvané lockdowny, jo, ty věci. A nikde v žádné zemi není žádná vláda, která by nebyla v opozici proti tomu. Vždycky tam je nějaká miniaturní část té vlády nebo nějaký jeden, dva lidi, prostě, kteří proti tomu jako jsou, kteří říkají normální věci, prostě myslí jako člověk normální, ale jsou vždycky v opozici, tam vždycky jeden, dva nějaký prostě se najednou vyskytnou a zase zmizejí prostě v davu. Jak je to možné? Proč nikdy nejsou teda ve vládě? Proč nikdy tady ty lidi, kteří říkají ty logické argumenty proti tomu, tak jak je to možný jako? Jak si to vysvětlujete? Jako, že to je náhoda prostě, že zrovna ty covidisti vždycky zvítězí v těch volbách, ty, který protlačují tu covidovou agendu, že ve všech zemích prostě. Ale lidi, tak já nevím, to není tak složitý prostě, já nevím. Lidi se prostě bojí zapojit mozek. Je to nepříjemná pravda, ale tak jako přece si nebudeme hrát, strkat hlavu do písku jak pštros a dělat prostě, že nic a budeme dávat děti do školy, kde prostě jim šťourají v nose nějakýma tyčinkama prostě napuštěný v nějakých sajrejtech, jim to strkají do nosu, teď už teda jako asi ne dvakrát týdně, ale stejně to určitě zase budou strkat do nosu a musí nosit roušky prostě. A všichni vidíme, že to je komedie, že ty politici z toho mají srandu. Papež bez roušky, tyjo, a tam mu salutují prostě ty vojáci, mu tam salutují v nějakých respirátorech, nebo co lidí. Je to směšný prostě. Jako je mi i trapný o tom vlastně mluvit. Prostě, je to tak hloupý, že to je, že až mi přijde trapný opravdu o tom to vůbec jako zmiňovat prostě tady tu debilitu. Tak zdar.